Zadinovi vypadlo sluchátko, je z toho zřejmé, že někde v hledišti má Třinec ještě jednoho asistenta nebo pomocníka. Já myslím, že poslouchá náš Třinec. Hokejový zápas přináší spoustu vtipných okamžiků, které odlehčují jinak dramatické okolnosti. A teď tam puk zmizel. To je první out v dějinách hokeje, podle mého názoru. Tak nějakou deku tam třeba, aby se to utemovalo. Třeba nějaká myš také nevběhla na ledovou plochu. Co pak myš, ale takhle ztrácet kotouček, aby jsme se dostali. Aby jsme nestihli poslední metro, Libore. Bylo to možná dokonce mezi betony. Ne, teď se, jak jsem se původně domníval, tady jsme neviděli. Musíme se zeptat sudího Adama Kiky, ten to měl lépe, ale tenhle záběr nám pomůže tu situaci ještě víc rozklíčovat. Ano, mezi betony. Libore, tohle jsem nikdy neviděl ještě. Takový gol můžu dát jenom já, protože jenom vystřelit. Já jsem asi někdy viděl, ale určitě ne na takovéto úrovni. Vypadá to, že majitelé dnešních tří bodů jsou dáni, protože Mladá Boleslav jde za vítězstvím za sedmým v řadě. On zaříkal, že majitelé tří bodů jsou dáni, neříká se dánové. Bijou jako dáni, se říká. Aha. 4. ledna Open Air v Drážďanech mezi Litvínovem a Spartou. Takový je program na O2 TV Sport. Tak co, Libore, dostal si pod stromeček teplé ponožky? Přemýšlím, já jsem asi nedostal nic. Nic si nedostal po stromeček, to je smutné. Vychlazené nápoje, no, tak které se v sobotu hodí. Ty ti budou hodně platné. No, v sobotu myslím, že určitě zahřejí. Jo, tyhle vychlazené nápoje. Tyhle. Dobře, tak to jo. Někdy komentátorům moc nepřejí ani hráči na ledě. Širokým obloukem najde pozici na modré čáře u mantinelu až u střídačky. Stáhne hru dolů, zase nechá vjet klepiše do středního pásma, teď si vymění pozice. Aha. To se nepovedlo, až moc popisně jsem to bral. Pro komentátor je volné pole působnosti i při tradiční rubrice Poznej špunta. No, je to sympatiáček. No, podle mě to je John Lennon, ale nevím, jestli umí bruslit. Já se nemůžu tipnout, protože by se mohl někdo urazit, ale měl se dobře ten špunt, měl se dobře. Ten hokejista by vypadal za mladá, nebo jako miminko, jako holčička trochu teda. No, tak to bude mít radost. Obránce. Povídej. Adam Polášek? No, prosím. Adam Polášek. No, Kubo, to je pořádně chlupatá holčička. Nevím, no, Tomáš, i tebe už by asi také kamarádky ze školky nepoznali, jak jsi zarostlý. A pak prý, že to nepůjde, si říkal před zápasem. No, vůbec jsem si já to nevěřil. Michal Vondrka byl dnešním naším špuntem. Žije nebo... Hibernuje, odpočívá v průběhu zápasu. A pak jsou tu přeřeky. Pro komentátory jsou jak šedé vlasy. Nechcete je, ale nakonec se stejně objeví. A situace 2-1, šťastný a společně s tím, že glitch. Je glitch. 19. března tohoto kalendářního roku naposledy Roman Vlach střelil extraligovou branku. A pak jsou tu momenty, které se prostě musí vtipně pojmenovat. Chybná přihrávka a tady je Jelínek, který dává další gól. Tak Marek Mazanec je zralý náručník. Petr Jelínek teď potrestal obrovskou chybu Filipa Samuelsona. Teď to byl Mazanec od Samuelsona. Tady je Řepík to zkusí sám, Řepík netrefuje prázdnou branku. A Uwe Krupp se teď schovává do dlaní obličej, protože na to, jak je zkušeným hráčem Michal Řepík, tak tohle je pořádná klukovina. Tam už stačilo jenom podržet kotouš, klidně si na něj sednout a sevřít ho mezi půlky, prostě cokoliv, nebo sníst. Ale ne potom, co by si ho hrál mezi půlky, samozřejmě. A puk opustil jeho hokejku rychleji, než byste řekli Ševc. Pochopil byste to, Tomáš? Já nikdy v životě. Ty snad jo? Tady z té čmáranice asi ne. Vrací kotouč Marcinkovi. Marcinko nemá kudy. Tak jen nahodil kotouč na zadní mantinela. Frodl si pokryl prostor u své levé tyče a přikryl puk. Najednou byl Marcinko bezradný, jak není před brankou. On zaříkal, že to je jeho kancelář, kde on operuje. Tak někteří jsou vykoleni, pokud musí pracovat mimo svou kancelář. Ten home office asi Marcinkovi úplně nesvědčí. To je ten borec v pravém dolním okraji. Zpět gol! Srovnáno 2-2 po krásné střele! Vrací kotouč Kautovi. Zase Brady Austin. Jeho ráda, která končí naprosto ve stejné místě.
krásně a Kladno vede 3-2. Tohle je ten gol, co pak teď nebo předtím. Já nevím, to se musíme zeptat do režie. Úplně ta samá záležitost a domácí otáčení.